Krásný den. Vítám vás u dalšího videa projektu Žiju s rakovinou. Tento projekt má informovat o rakovině a destigmatizovat ji v českém prostředí. Projekt je spolufinancovaný Amélií ZS a Evropskou unií. Tento projekt můžete sledovat na webových stránkách www.žijusrakovinou.cz nebo na Instagramu projektu. Videa můžete shlédnout na platformě YouTube, Instagramu a nebo na TikToku. A já už vedle sebe vítám našeho dalšího hosta, kterým je paní Lenka. Dobrý den. Dobrý den. Lenko, mohla byste se nám prosím představit? Určitě. Moje jméno je Lenka Smolová, je mi 29 let a pocházím z vesnice Třebnoušovec, která se nachází kousek od Hořic pod Krkonoší a pracuji jako zdravotnický záchranář. Jaký je váš příběh? Před rokem a půl mi byla diagnostikována rakovina štítné žlázy s tím, že to byl úplně náhodný záchyt. Já jsem neměla žádný příznaky, já jsem do té doby byla zdravý člověk, nebo jsem si to aspoň myslela. A jak pracuji na záchrance, tak jsem chodívala pracovat i do nemocnice a tam jsem se zmínila, že mám vzadu na krku zvětšený uzliny. Tak mě hnedka poslali na ultrazvuk, kde ty uzliny, se kterými tam jsem primárně šla, tak byly v pořádku, ale pan doktor mě přijel ultrazvukem i přes štítnou žlázu a zeptal se mě, jestli s tím uzlem na štítní žláze někam chodím, někde se léčím, přičemž ty uzly bývají poměrně častý nálezy na štítní žláze. A já jsem mu říkala, že vůbec nevím, že něco takového tam mám. A tak se vlastně rozeběhl ten koloběh. Já jsem začala chodit na endokrinologii, a kde mě paní doktorka začala sledovat, ale tím, že já jsem neměla žádný příznaky, ani v krvi jsem neměla žádný změny, co by to nasvědčovalo, tak mě sledovala takhle a vlastně až po nějaký době se udělala punkce z toho uzla a po týdnu z toho vyšlo, že to je papylokarcinom štítné žlázy. Můžete mi sdělit svou diagnózu? Rakovina štítné žlázy. Konkrétně typ papylokarcinom. Což je, když to tak vemu, ta nejlehčí forma nebo nejlehčí typ. Jak jsi reagovala při zjištění své diagnózy? No, bylo to hodně náročný. Já vlastně jsem čekala na výsledky histologie a úplně jsem na to zapomněla, že na něco takového vlastně čekám a zrovna v ten den jsem byla na denní směně a ač je to rok a půl, tak furt ten den si pamatuju pomalu minutu po minutě, jak to probíhalo a byl to šok, no. Nečekala jsem to. Ale to nečeká asi nikdo. Vůbec v takhle mladém věku. Co si myslíte, že by lidé měli vědět o vaší diagnóze? Myslím si, že není úplně tak, když to tak řeknu, známá v porovnání s ostatními typy rakovin. Moc se o ní úplně nemluví, ale i tak postihuje spoustu lidí i v mladém věku a více je diagnostikována ženám. Jaké to bylo, když jste se učila žít s rakovinou? Tak já se víceméně ještě furt učím žít a vlastně budu celý život, protože pan docent, který mě léčí, tak mě řekl takovou zajímavou větičku, že od teď to bude život před rakovinou a život po rakovině. A ono to tak opravdu je. Člověk začne vnímat různé bolesti úplně jinak než doteď, který byste normálně přešla, tak najednou v té hlavě prostě jedou myšlenky, jestli to nemá souvislost s rakovinou, jestli to prostě nejsou metastáze někde. Takže je to náročný, ale člověk si to musí v té hlavě nastavit a jít dál, protože jinak bych se z toho zbláznil. Dokázala byste popsat, co se pro vás změnilo? Teď to myslíte v souvislosti jako celkově? S tou diagnózou, vlastně po té diagnóze.
Tak vnímání sebe samotný. Člověk si vždycky myslí, že zvládne spoustu věcí, ale až když přijde nějaká taková náročná životní situace, a nemusí to být ani onemocnění, může to být prostě jakákoliv náročná životní situace pro toho daného jednotlivce nebo jedince, tak si říká, že když to zvládne, že je vlastně bojovník. Jo, člověk si myslí, že zvládne spoustu věcí, ale až když přijde takováhle situace, tak vlastně pozná, jestli toho je schopen, ale nezvládne to na druhou stranu sám. Potřebuje k tomu to okolí, tu rodinu, tu podporu. Prožíváte nějaké vedlejší účinky léčby? A u mě se v první fázi léčby jednalo o chirurgickou léčbu. To znamená, že mi byla odstraněna celá štítná žláza a tím, že ten orgán nemám, který by mě produkoval ty hormony, tak doživotně musím užívat léky. Samozřejmě díky za tu možnost, že ta možnost prostě je. Ono vzít si jeden malej prášek jednou denně není nic strašného. A v té druhé fázi se jednalo o vnitřní ozařování radiojodem, což je vlastně specifická léčba rakoviny štítné žlázy. A on ten radiojod nemá klasický účinky jako chemoterapie. To znamená, že mi nevypadaly vlasy, nepadaly mi chlupy, nezvracela jsem, což je samozřejmě zase z mýho pohledu pro mě výhoda, to je jasný. Ale co nejvíc vnímám, nebo co mě nejvíc ovlivňuje jako v rámci vedlejších účinků toho radiojodu, jako ženu, která nemá ještě děti, ale chce mít děti, tak je to, že po každém radiojodu se nesmí minimálně půl roku, doporučuje se spíše rok otěhotnět. To znamená, že já teďka už jsem po 3. radiojodu a naposledy v červenci teďka a mně se to prostě vždycky prodlužuje. Jo, vždycky o ten půl roku až rok se mi to prodlužuje. A já neříkám, že mi tíkají biologické hodiny, to ne, ale člověk samozřejmě měl nějaký plány nebo má plány, což mě vede k tomu, že jestli mě něco rakovina naučila, tak je to určitě neplánovat. Nebo aspoň neplánovat do budoucna. Řekla byste, že se v běžné populaci ví o vaší diagnoze dostatek informací? Myslím si, že ne. Musím se přiznat, že ani já jsem netušila, co všechno to obnáší, že rakovina štítné žlázy má svoji speciální léčbu, že to není klasická chemoterapie, za což jsem samozřejmě vděčná. Ale myslím si, že celkově v populaci se moc o tomhle typu rakoviny nemluví. Jak probíhá léčba? Možná jsme to trošku nakousli, ale... Tak primární léčba je chirurgická, to znamená, že se odstraní štítná žláza, buď jeden lalok nebo oba laloky. A pak právě následuje, pokud je to tenhle typ, co mám já, toho nádoru, tak pak následuje právě ten radiojod. A to probíhá tak, že jste hospitalizovaná na speciálním oddělení nukleární medicíny a ten radiojod je tabletka, kterou spolknete a od té doby pak k vám nikdo nesmí, jste izolovaná, protože ten radiojod začne jak kdyby zářit v uvozovkách a pro vás to záření, nebo pro mě to záření je léčebný, ale pro zdravýho člověka je nebezpečný. Takže já jsem pak byla vždycky izolovaná na samostatném pokoji, ani sestřičky vlastně nechodily ke mně. První týdny ta lékařská vizita probíhala po telefonu, sestřičky volaly po telefonu, jestli je všechno v pořádku a po určitých dnech přijde lékař přeměřit dozimetrem, což je přístroj, který měří záření a až ty hodnoty prostě spadnou pod bezpečnou hodnotu, tak teprve ty pacienti můžou jít domů. Ale i tak, i přesto, že už jsou pak propuštěni z nemocnice, tak i pak dalších třeba 10-14 dní ještě probíhá izolace, takže třeba k těhotným a k dětem se těch 10 dní vůbec nesmíme přibližovat.
a k ostatním lidem je to třeba tak na 2,5 metru, žádná dlouhá expozice, takže my jsme to pak s manželem dělali i tak, že já jsem spala v ložnici a on spal na gauči, protože během té noci bych mu dala strašně velkou dávku záření. Co byste si přála vědět předtím, než vám byla diagnostikována rakovina? To je zajímavá otázka. Já jsem nad tím uvažovala, co bych si tak přála. A vlastně jsem došla k tomu, že i kdyby mě někdo řekl, jak to bude probíhat, tak v mým vnímání se stejně nic nemění, protože nikdo vás na to nepřipraví stejně, jak to bude probíhat, jak se budete cítit, jak moc to bude náročný. Já jsem si samozřejmě, ač jsem zdravotník a my vždycky třeba pacientům říkáme, nehledejte si příznaky na internetu, tak i tak prostě já sama jsem začala googlit a většinou to vždycky končí prostě smrtí. To, co tam najdete a to nechcete úplně slyšet nebo si to přečíst. Takže těžko říct, co by mi předtím pomohlo. Nevím. Trošku zase k tomu projektu můžu se vás zeptat, co vás vedlo k rozhodnutí, že jste se rozhodla vlastně zúčastnit se dnešního nahrávání? Mně se líbí ta myšlenka, ten koncept osvěty, že spousta lidí, nebo že to má velký dosah, nebo bude mít, doufám. A já si myslím, že ač třeba jsme v dnešní době úplně někde jinde, než jsme byli třeba 10-15 let zpátky, tak stejně pro spoustu lidí tohle téma je tabu. A ono to je pochopitelné. Ono, když řeknete slovo rakovina, tak nikomu se nevybaví nic příjemného. A lidi nevědí, jak s těmi pacienty nebo jak s náma mluvit, co říkat, co neříkat, jak se chovat. A tak si myslím, že kdyby to mělo pomoct jednomu člověku, takže to bude velký. Jak jste diagnózu oznámila svým blízkým? Já vlastně, když jsem se to dozvěděla, tak jsem byla zrovna na denní směně na záchrance, takže jsem se musela nechat v půlce dne vystřídat. A už z práce jsem volala manželovi, že mně přišly výsledky a že to nedopadlo dobře. Takže jsem jela domů, on už tam na mě čekal, samozřejmě mě objal a říkal, že to spolu zvládneme, že to vybojujeme spolu. A pak, když si to tak nějak sedlo, tak jsme to jeli oznámit rodičům. A oni samozřejmě taky věděli, že mám být v práci, takže to, že jsme se tam takhle objevili, tak už to pro ně bylo divný. A já jsem si říkala, že nebudu brečet hnedka mezi dveřma, ale ono tomu člověk moc jako neporučí. A tak samozřejmě jsem hnedka spustila, oni na mě koukali, co se jako děje. A já jsem jim říkala, že mi prostě přišly ty výsledky a že to nedopadlo dobře a oni v prvotní chvíli tomu samozřejmě nemohli uvěřit. A tak jsme šli jako do obýváku a oni se vyptávali, co a jak, ale já jsem v tu chvíli moc toho ještě nevěděla, jaký bude další postup. A v té prvotní chvíli nechci říkat, že to vzali v pohodě, to určitě ne, ale že to asi přijali tak, jak to je. Samozřejmě těžko říct, jak to vypadalo, když jsme odjeli. Ale ty informace se asi postupně prostě si to tak nějak jako začaly uvědomovat. A už třeba druhý den mamka mě volala z práce a brečela mi do telefonu a samozřejmě na taťkovi jsem viděla, jak ho to trápí a musela jsem to napsat ségře, která shodou okolností v ten den, když jsem se to dozvěděla, tak s manželem odletěli pracovně do Ameriky a my máme spolu skvělý vztah. Takže mi je jasný, že pro ní to muselo být o to víc náročnější, když prostě v tu chvíli nemohla být se mnou. Ale zase vím, že ona i prostě i z té dálky se o mě starala, jo, že komunikovala s manželem a samozřejmě s rodičema a s kamarádkou, která je lékařka, která mi zařizovala všechno kolem operace, vyšetření, že prostě spolu byli v kontaktu. Ale
člověku to prostě otočí život vzhůru nohama, nejenom jemu, ale i samozřejmě tomu okolí a postupně se to dozvídali kolegové v práci a kamarádi tak nějak jako v okolí a nikdo tomu nemohl uvěřit. Ale na druhou stranu jsem od všech, ať od manžela, od rodiny, od manželovy rodiny, od kamarádů, od kolegů měla neuvěřitelnou podporu a to dělá hodně. Co pro vás druzí mohou udělat, abyste se cítila lépe? Být tu pro mě. A to byly, musím říct. Já jsem měla neskutečnou podporu, jak od rodiny, od manžela, od kamarádů, od kolegů v práci, že to bylo až neskutečný a za to jsem jim samozřejmě strašně vděčná. Super. Jak by se k vám měli chovat lidé ve vašem okolí? Já si myslím, že úplně normálně. Já nepotřebuju žádný speciální zacházení. Chtěla byste, aby se vás lidé ptali na to, čím si procházíte? Asi by mě nevadilo, nebo takhle, nevadí mi, když se mě na to zeptají. Nebo takhle to ještě řeknu. Když to srovnám s minulým rokem, tak jsem o tom, čím si procházím, tak jsem nebyla moc schopná mluvit. Ale když to srovnám letos, po tom roce a půl, tak už jsem taky trošku někde jinde a nevadí mi o tom hovořit. Ač třeba občas prostě ještě furt ukápne slza, protože furt je to krátká doba, je to jenom rok a půl, tak mi ale nevadí prostě říct, čím jsem si prošla, jak to všechno probíhalo, jaká byla léčba, jaký jsou moje vyhlídky. V čem vás vaše zkušenost posílila? Posiluje? Tím, že jsem schopná říct, že vydržím hodně a že to moje tělo vydrží hodně. Jak po fyzické stránce, tak i po té psychické stránce. Neříkám, že jsem si neprošla špatným obdobím. Minulý rok to bylo hodně náročný a dlouho jsem zvažovala, jestli nemám vyhledat odbornou pomoc, což si myslím, že je úplně v pořádku, že to není nic, za co by se měl člověk stydět, naopak. Myslím si, že je hrdinství prostě říct, nezvládám to, chci odbornou pomoc, než aby to došlo někam, kam to nemá zajít. Chtěla byste mít radši 1 000 000 korun nebo 1 000 000 přátel? To je taková úsměvná otázka a já nechci, aby to znělo třeba povrchně, ale já bych volila 1 000 000 korun, protože přesně v těchto životních situacích zjistíte, že nepotřebujete 1 000 000 přátel. Že vám stačí těch pár, kteří při vás budou stát, budou vás podporovat, obejmou vás, když potřebujete a jsou tam pro vás, než těch spoustu rádoby přátel, kteří vám za celý rok nenapíšou, jak se cítíte, jak to zvládáte. Takže já bych radši volila 1 000 000 korun a pak těch pár přátel vzala na dovolenou. Kdybyste si mohla něco přát, co by to bylo? Já si myslím, ať byste se zeptala jakýhokoliv nemocného člověka, tak vám na tuhle otázku vždycky odpoví zdraví. Protože to je to, co si bohužel nemůžeme koupit. Máme ho jenom jedno a všichni bychom chtěli být zdraví. Co pro vás znamená štěstí? To je strašně moc. Třeba teďka momentálně, že poslední celotělový skeny vyšly čistě. Co znamená, že konečně tam je to světlo na konci tunelu po roce a půl. Takže to je třeba pro mě štěstí. To, že mám skvělýho manžela, skvělou rodinu, přátelé, mám práci, která mě baví, do které se těším, až se vrátím. A že mám ty možnosti, které mám. Pokud někdo, kdo sleduje toto video, chce pomoci, jak by vám mohl pomoci? Já si myslím, že já jako osoba úplně nepotřebuju pomoc.
protože mám to štěstí, že se můžu vrátit do normálního života, můžu se vrátit do práce, která mě baví, ale věřím a bohužel spousta pacientů nemá tu možnost. Ztratili práci, ztratili svůj sociální status, ztratili tu úroveň, na kterou třeba byli zvyklí. A věřím, že v dnešní době už existuje spoustu organizací, spoustu spolků, kteří pomáhají těmto pacientům. Takže pokud by chtěl někdo nějakým způsobem pomoct, tak bych se určitě zaměřila na tyto organizace. Dalšímu tématu jsme se trošku už vyjadřovali. Každopádně změnilo se nějak vaše sebepojetí, identita nebo to vnímání sebe sama, jak jsme trošku už zmiňovali? Asi to, jak už jsem říkala, že prostě jsem si uvědomila, co všechno zvládnu. Ať jsem na to nebyla sama, tak ale ve finále já jsem si prošla těmi operacemi, já jsem si prošla tím ozařováním a samozřejmě ta psychická podpora je velmi důležitá. To je bez debat. Ale vlastně ten proces jako takovej jsem zvládla já sama. Takže na to jsem pyšná a jsem ráda, že jsem to nějakým způsobem dobojovala. Je ještě něco, co si myslíte, že zde nezaznělo a ještě před skončením by zde mělo zaznít? Já bych třeba jenom zmínila, že ač to, že zrovna třeba o tomto typu rakoviny se tolik nemluví, nebo mi to aspoň přijde, tak i tak tento typ postihuje spoustu lidí a spoustu mladých lidí. Bývá většinou diagnostikována, nebo častěji bývá diagnostikována ženám a dokáže mít i velmi agresivní formy. A ono, když už jednou máte diagnostikovanou rakovinu, tak ono je jedno, jestli je to lehká forma rakoviny, nebo jestli je to prostě agresivní typ rakoviny. Furt je to prostě rakovina, kterou si nesete do konce života a co je asi s tím nejvíc spojený, že si nesete tu nejistotu do konce života. Protože neznamená, že když teďka momentálně výsledky jsou čistý, že za 3 měsíce nebo za půl roku stále budou čistý a nikdo vám ani nedá 100% garanci, že to tak bude. Takže určitě je to ta nejistota, se kterou člověk se musí naučit žít, ale musí nějakým způsobem přijmout a začít s ní pracovat nebo naučit se s ní pracovat, aby nějakým způsobem žil dál. Je něco, s čím by měli ti, kteří vidí toto video, odejít? To třeba nějaká myšlenka, uvědomění nebo zpráva? Možná to, aby se nebáli s těmito lidmi nebo s námi vlastně komunikovat, aby se nebáli nás třeba jenom obejmout. My nepotřebujeme, aby nás někdo litoval, ale aby se ty lidi k nám chovali úplně normálně, protože furt jsme to my. Akorát se nám prostě ten život trošku otočil vzhůru nohama. Anko, já vám moc krát děkuju za to, že jste přijela, za to, že jste nám věnovala svůj čas a za to, že jste byla takto sdílná. Já děkuju za pozvání. Děkujeme moc.